Dobrý den. Jsem velmi dávno narozen a ne tak dávno dvakrát očkován. Jako herec se obracím především na vás, kteří máte rádi divadlo, film a hudbu. Očkování proti koronaviru je dobrovolná věc. A já bych vás chtěl poprosit, abyste v sobě našli dobrou vůli a vybrali si některou z vakcín. Čím víc nás bude, tím větší je naděje, že se na podzim zase nezavřou dveře divadel, biografů a koncertních síní a neotevřou se do kořán dveře nemocnic. A teď se pojďte podívat, jak je to krásně zorganizováno, že je radost v takovém očkovacím centru pobejt. Tady to organizuje armáda a má to svůj půvab. Můžu? Určitě. Tady vás uvítá 20 registračních míst, čili žádné fronty se tu netvoří a stačí, když ukážete občanku, kartičku pojišťovny a QR kód a jdete dál. No tady je zákaz natáčení, ale my máme výjimku, protože jsme od filmu. No a tady vás některá z mnoha sestřiček bezbolestně píchne do ramene, všechno probíhá v klidu a úsměv je vidět i pod rouškou. No, je hotovo a můžete jít domů.